V Hradci Králové najdete nově i interaktivní hřiště na hřišti u Lachtana. Jedná se o unikát v celém východočeském kraji a kombinuje svět internetu s fyzickým pohybem a kreativitou. Hlavní rysy hřiště jsou pak interaktivní prvky, které nainstalovaly technické služby Hradec Králové. Technické služby Hradec Králové jako první v Královéhradeckém kraji osadili prvky interaktivního hřiště na hřišti Lachtan na Moravském předměstí. Je to z důvodu toho, že je v blízkosti velká základní škola a několik mateřských školek. Na hřišti stačí postupovat podle instrukcí na informační ceduli. Ke je potřeba pouze stáhnout aplikaci do chytrého zařízení, která se jednoduše propojí s interaktivními puky jako stanoviště. Hřiště tedy využijí i učitelé, kteří mohou pro žáky do aplikace nahrát i vlastní vzdělávací otázky. V současné době probíhá testovací provoz tohoto interaktivního hřiště. Pakliže toto hřiště se osvědčí a bude zde pozitivní názor, můžeme v následujících letech provést další osazení na jiných částech města. Interaktivní hřiště si může vyzkoušet úplně každý. Otevřeno je navíc každý den. Ze Salonu republiky, technické služby, Hradec Králové.